představ se mi a nepoužij jméno a nepoužij práci, kterou děláš. Jo? Zase jako ekonom, už jenom to, že vlastně redukujeme tu svoji otázku, kdo jsem, na to, co dělám, je vlastně hrozně zajímavý a když se na ten člověk zamyslí, tak se mu těžko bude odpovídat. Tak a teď vy se mi právě zeptáte tuhle otázku. Dobrý. Já jsem bytost těkavá, bytost zvědavá, bytost, která se těžko smiřuje jak s povrchností, tak s hloubkou. Já si myslím, že Boží království není ani někde v nebesích, protože kdyby bylo v nebesích, tak jsou tam ptáci už dávno před námi a kdyby bylo Boží království v hloubkách, tak ryby jsou tam dřív než my. Boží království nemyslím si, že je uvnitř člověka, ale mezi lidmi. Boží království není v tobě, ale mezi vámi. To si vždycky pamatuju, že když jsem byl menší, tak se mi mý kamarádi ptali, jak můžu věřit v Boha, který ho není vidět. A já jsem říkal, no a vy jste viděli někdy jako Boha? A on říkal, no my jsme nikdy žádného Boha neviděli a nic takového, co nevidíme, věřit nebudeme. A já jsem se jich ptal, no a jste si jistý, že jste to nikdy neslyšeli? A to vždycky i takový ty nejdrsnější hazeči kamenů, tak se na chviličku zamysleli, že počkej moment. Takže v ten moment, kdy člověk slyší něco, tak si nedá do uší sluchátka. To je podle mě celý princip, tak jak já se snažím vést svůj život. Hraju se rád s myšlenkama, ty svoje úvahy považuji za myšlenkový Lego, někdy z toho vyjde něco zajímavého, někdy z toho nic zajímavého nevyjde. A i takový to handrkování s ekonomií nebo s ostatními obory je vlastně taková hra. Já se asi tak nějak vnitřně jistým slova smyslu bráním dospění v tom takovém tom, ne, že bych se jako utíkal z odpovědnosti, já jsem schopný se sám živit, přemísťovat z místa na místo a většinou se trefím a nedělám ku podivu na to, jak to je chaotický kolem mě, tak vlastně nedělám problémy, jsem si uvědomil. Pro mě vlastně, když to řeknu úplně konkrétně, tak to hravost toho dítěte je to, co Nietzsche zřejmě, nebo já to aspoň takhle čtu, mohl mít na mysli, když popisoval nadčlověka. Nietzsche hovořil o 3 etapách lidského vývoje a ta vrcholná je věk dítěte, kde lidstvo už spolu neválčí, nebojuje, ale jen tak se prostě vzdělává, dívá se na filmy, povídá se navzájem pohádky a zároveň hovořil o nadčlověku. A nadčlověk je entita, která vzejde z člověka, ale člověk není, je to nad člověkem, hraje si to, škádlí to, tančí to, nebojuje to, má to legii otroků, kteří těm nadčlověkům z nějakého neekonomického důvodu slouží. Nápověda to jsou dospělí. Pak mají bezstarostný život, protože tyhle najatí nebo nenajatí dobrovolní otroci v tom Nietzschově pojetí se starají o svět za to dítě. Vemte si práci, která bude zabírat 20 hodin denně, o svátcích máte víc, ne míň práce. Jíst se můžete teprve, když se nají vaši nadřízení a kdykoliv budou vyžadovat, že s vámi budete ležet v posteli, tak to musíte udělat. Tohle po nás chtějí děti a dělá se to všechno proč? Tak roztomilí přece být nemůžou, jo? Tam musí být ještě nějaký další element, proč to děláme. A je to smlouva mimochodem taková zvláštní, měnový transfer a největší smlouva lidstva, přesto o ní neuvažujeme a nebereme to tak. Že smlouva s mým dítětem je, že on mi to vracet nebude, on to vrátí svým dětem. Ten dluh ekonomický, dokonce to by se dalo spočítat na halíř. Takže vlastně paradoxně vztah funguje lépe tam, kde jsme si zadluženi. Jo. Naopak, když se chci odloučit od svého otce, tak mu vlastně můžu říct, už ti nic nedlužím. Už nemám vůči tobě ani pozitivní, ani negativní závazky. Jsi mi tím pádem jakoby cizí. A naopak přátelství je pro mě situace, kdy přátelé navzájem zapomínají, kolik si toho dluží a už by to ani vlastně nešlo některák spočítat.